asi, že akce nebyla teďka moc chtěná, nebo zkusíme nějaký závodní, nějakou simulaci nebo něco. To by dal ten boost. Prostě prodával se, no, ale co z toho, že jo? Ale jo, ty prachy to přinese, no, jako nemůžeme si stěžovat, vidíte, ty fanoušky to přinese taky, jo. Ale mě teďka asi nestihnu tu konvenci do prčic. Budeme představovat Street Kajtra, no, tak to je škoda. Právě, jako ty prodeje to asi nezvedne moc, no. Skoro ne. A tak jo, prodává se to, ty peníze prostě šly nahoru, že jo, jsme skoro na svém, teďka jsem utratil ten milion a jo, je to dobrý, není to špatný. Ale čekal jsem u toho víc, no, co si budeme povídat. Tak výzkum, multižánr, zkusíme multižánr, jestli to. Uděláme jako akční RPG, fantasy, něco jako Metin, nebo. Multižánr, všichni jsou ready, tenhle ještě nemá dopřipravený ten, takže. Dáme trénovat tohohle chlapce. Mu zlepší rychlost asi hádám. No ale to je špatný, no ale tak jako už jsem na něm nechal milion zase, že jo, tak ono. Tak vidíte, že jsem skoro 80 tisíc fanoušků za tu dobu, co jsem to tady rozjel zase. Což je dobrý. Dobrý. A i ten Street Kaj to pitomu jenom, jako to. Neprodal 2 miliony, ale byl dobrý. Jade ne. Mám tě rád. Ale zeptaj se mě ještě jednou. A vyvraždím ti rodinu, vole. Peníze jsou v pohodě, už teďka nejsou problém. Takže máme tolik fanoušků, že už nám to ani neukazuje. 17. rok, wow. Nevím, jak ten čas letí. Tak, ten už bude hotovej, takže teďka už dáme vytvářet tu novou hru. A bude to akční fantasy RPG. Se to jmenovat Kretin. Doufám, že se to tak píše, bude to na Play System, Minecraft. 3Dčková, klasicky. Tak, musí mít dobrý engine, musí mít dobrý ty. Gameplay moc ne. Ne, tohle vidíme. No, ten gameplay. Když už jsme u toho. Tohle nepotřebuje. Yep. Tak hodíme tam ty boosty, ať to mají pěkně oba parádně. A nic moc, nic moc, wow. Musíme jít do extrému, musíme dávat extrémy. Já jsem měl vytvářet takovou malou hru, proto já jsem idiot, jasný. To jsem prosral, ježiš, já jsem hlupák. No, ale už to je jedno, jaká ta hra bude, že jo, protože jsem vyčerpal ty dva boosty a. Tak ta hra bude dobrá, ale vůbec se nebude prodávat, že jo, nevydělám na tom žádný já to řeknu na rovinu, jako do prdele prostě, protože. To jsem si teda promrhal, no, teďka už ty malé hry vůbec nemá cenu dělat, že jo, to už, vole. Blbec! A víte ty obrovské čísla, to je neuvěřitelné. Je to malá hra, má lepší čísla než. Cože? Klimatizace, jasný. No, ta hra má lepší čísla než. Lidi budou prostě řvát, my chceme víc, protože jich bude málo těch výtisků, že jo? Jako. No, výtisků. Ne, ježiš, tohle jsem pohnojil naprosto. No, ne, v prčicích. Jako nejsou to rekordy, ale na tu minimální hru nebo na tu malou hru je to prostě bomba, že jo. Jaden chce přidat a 3D grafika, tak to si musíme hlídat. Můžeme jít si zkoumat už.
Ne, ale budeme ji za chvilku zkoumat, takže dáme zkoumat něco základní fyziku. Za chvilku budeme dělat zase nový engine, už to vidím. Jsou tady recenze na kretina. No, já vůbec nevím, jakoby se mi to nelíbí. A teď jedno, stejně to je malá hra, že jo. Boha jeho. Mám se ještě jednoho zaměstnance. Máme do toho další milion, budeme doufat, že to vyjde. Showreel. Ach jo, já jsem takový kus vocasa. Dobrý design, potřebujeme technologii teďka zas. A tam má design 550, no tak to nic řešit vůbec. Co bych byl idiot, kdybych ho nepřijal. OK, že ne, tvoje rodina končí, vole. Jako rozluď se, protože to už nezačínáš pěkně prudit. Tak tyhle mají ty boosty teda. Máme tady jednoho Číňana. Potřebujeme nový téma, to každopádně. Upíři, jasný. Tak potřebujeme, aby se dostali jakoby v té stejné formě, aby v té formě. Raz, dva, tři, aby byli ve formě, až to budeme dělat. Tak, tohle nepotřebuju na dovolenou, ty se akorát potřebuju aklimatizovat a Číňana. Jsou to totiž rasisti. No, tak kretin stál za prd. Myslím si, že náklady výrobní byly větší než co jsme do toho, co jsme z toho získali. Malá budka, to se mi docela hodí. Příště možná můžeme koupit větší už. Tak jdeme na to. Nová hra, střední. Upíři, měl bych to pro mladý, ale nechce se mi. Gaylight. Žánr. Adventura, jak to jde? Akční RPG, ne. Adventura, akční adventura. Akce. Adventura. Play system, Minecraft. 3D. Tady potom uděláme nový engine zase. Teď jsem se rozhodl právě. Tak jo, je to akční adventura, takže takový, on to je takový zase naprd, no. Takže design teďka bude obstarávat ten šuda. Technologii, tenhle, a já si vezmu tohle. Je to akční adventura, že to nepotřebujeme vůbec. Tak nám potřebuje na dovolenou, je to možný? Čísla jsou vysoko, hodně vysoko. Tak získáme hype. Pořád nejsme v top stovce, ale dobrý. Takže je to adventura, že dialogy a trošku to umělá inteligence, tak jo. Inteligence, dialogy, design světa. Boost. Design je obrovský. Design je fakt obrovský. Wow. Design světa, zvuky, malinko níž, no, ne moc. Ta grafika je teďka jednoduchá docela. OK. Takže design světa, zvuky, grafika. To se mi líbí. To se mi hodně líbí. Tohle je neskutečně dobrá hra. Technologii jsem sice už 200 měl, ale tohle je fakt bomba. To se prostě musí prodávat. Já vím, že jsem to říkal u té předchozí hry taky, ale... Tak, ještě počkáme pár závěrečných dnů.
Book? Tak jo. Dobrý management, ta je fajn docela, to jsem trefil, tak jo. Interaktivní story, morální výběr. Moc hademo, nebudu se stěhovat, že jedno ne. Tvoje rodina už je mrtvá. Na dovolenou. Tak pojďme. Cože? Jak to? Jak to ty vole, jak to? Jestli nebyl dobrý výběr, ta akční adventura, nebo... Uděláme strategii. Tohle je propadák. Já neřeknu proč. Třeba kdyby mě dali radu, jako proč se to podělalo, tak... Tak tohle je špatný, tohle jsem vůbec netrefil. OK, uděláme nový engine. Ne. Uděláme novou 3D grafiku. A uděláme ještě něco tady z toho. Minihry. Další engine. Zkoumat. Achievementy. Trénovat. No, nemůže mít boost už. Jak to, že nemůže mít boost? Já bych chtěl dát boost. No, může mít až od levelu 5, aha. Teď jsem se vzpomněl. Tak tohle hra mě teda zklamala. Jsme peněz je pořád dost, takže si pořád můžeme dovolit zkoumat a zjišťovat, co bylo. Fanoušky, no, s těma jsme teďka docela za špatně. Nicméně máme tady ten nový, počkáme. Ten herní engine už bude stát Myland, a to doslova. Tak jo. 2D grafika lepší, 3D grafika lepší. Bude se to jmenovat Hell Engine. Tak jo, tohle je v pohodě, základní fyziky, uložit, jasný, achievementy. A mi ta grafika v tom teďka bude hrát roli, jo. Asi nás hodně, jak to bude mít za chvilku vyskoumaný. Ještě udělám tu věc, že se podívám do herní historie a podívám se, které hry se mi... Které hry se mi... Nějakou strategii jsem říkal, musím udělat strategii, skvělou. Gaylight, no tak ono jako, je to, jako těší mě, že se to neprodává, no, jako zase na druhou stranu to, já bych si tu hru taky nekoupil, no, ale. Že jedno ne. Nejenom tvoje rodina, tvoje rodná vesnice, všichni jsou mrtví. Jdeš na dovolenou, hochu. Tak, do engineu jsme investovali více než tisícovku, takže máme další achievement. Jdeme na tu hru. Develop new game. Já to udělám asi jednožánrovou, já se s tím vůbec nebudu totiž kakakat. Je to, ne. No tak. Ne, já chci jednožánrovou, já to chci zrušit. Strategie středověka. Weak hold. Hell engine. Yeah. Nová 2D za 260. Infarkt. OK, potřebujeme do engineu, tohle musí jít dolů, takže tohle hodíme pryč, tohle může jít níž. Takže jo, Roberta engine ne, na engineu bude dělat někdo doma svou technologii, ty. Na designu bude dělat ty a já budu dělat na gameplay. Oh no! Gaylight měl ještě buggy, jasný.
Ani nemám chuť to dělat, ale tak... Dělej páčochu. Boost. To technologie. Technologie je zase obrovská, já potřebuji něco do toho designu taky kurně drát. No ta technologie je vůbec, když to bude 300, ježišmarja. Tak jo, jinak. Tak jinak. Jaden je na správném místě, ty jsi na špatném místě, ochu. Budeš dělat dialogy. Že bych si koupil... Zkusíme to. Třeba to přečeneme, ale zkusíme to. Zajem světa, denní noční cyklus, zvuky, jo, musí být trošku výš. Grafika je hrozně nízko do psích děr. A potřeba je ta hra soundtrack. Virtuální ekonomie, zvládneme to. Tak, ten poměr tam je, dobrý. Design, technologie, potřeba být JDON, design, tyhle dva, dej mi na JDON, ne. To je technologie, to má být já, OK. My jsme ten patch udělali, to dělal tenhle čínský. To možná Větnamec, tak proto si stěžuju. 237, to je za ty lidi, co zaměstnáváme, za ty čínský. Tak jo. Doufám, že přijde hodně lidí, aspoň 250 tisíc. Wow, 300, no. Jestli se ta hra nebude dobře prodávat, tak to bude v pečicích. Tohle hra je podle mě dokonalá, jako já nevím, co by se jí dalo vytknout. Ještě trošku toho designu tam hodíme, nebudeme se stydět. Wow, technologie jde nahoru. Book pryč s ním a můžeme vydat. Level design sedmička. To znamená dynamické prostředí. Nebudu se stěhovat, protože... A prostě proto. Výzkum, jasný, dáme třeba zkoumat tohle, to je jedno, a dáme zkoumat nové téma. Moje téma horor. Bude to hororová adventura, jo. První recenze. A ta hra je průměrná dost. Já už fakt nevím. Jako jo, bude se prodávat, ale...